Zdravím vás, milí přátelé knižního banketu, a vítám u prvního videa nového roku. Tohleto video nebude wrap-up, ale bude to takový souhrn knížek, které se ke mně dostaly během prosince toho minulého roku, tedy 2019. Mám tady nějaké výhry v soutěži, snad bych mohla říct i jakýsi recenzák, vánoční dárky a takové ty maličkosti, prostě je spoustu knížek, některé novější, některé starší, některé možná překvapivé, které bych vám ráda teďka představila. A je jich docela dost, nepočítala jsem je, můžeme to spolu udělat na konci. Takže abychom to neprotahovali, jdeme rychle na první kousek. A tím není nic jiného než Kosmoknedlíci, očekávaná komiksová knížka, kterou vydává Paseka. Tohle to není recenzák, to je knížka naopak, kterou jsem si předobjednala, takže jsem si ji poctivě zaplatila, ale výhodou té předobjednávky bylo, že jsem k ní dostala i nádherné grafické listy, plakát a tak dále. Tuhle tu věc určitě přečtu v nejbližší době a jak jsem slibovala v některém z minulých videí, budu dělat speciální video s komiksy, takže Kosmoknedlíci určitě budou jednou z těch knížek, o kterých tam budu mluvit. A když už jsem v tom knihkupectví byla, tak jsem si tam vyhlídla jinou krásnou věc, a to jsou tedy dvě povídky od Michela Fabra. Tahle ta věc mě nesmírně zaujala jednak jménem autora, jednak tou obálkou, tématem, vším. V tu chvíli jsem si myslela, že ji hned začnu číst, nedošlo k tomu, takže zatím nejsem schopná říct, jestli se k ní dostanu v průběhu ledna, mám tam těch restů teď docela dost, ale rozhodně teda Michel Fabre a jeho novinka je tady. Teď si dáme sekci výher v soutěžích, ty jsou tady jenom dvě, nebude to příliš rozsáhlá sekce, ale ráda bych vám ukázala knížku Odvážné sny, což je možná trošku taková variace na teďka populární jiné variace knížky Příběh na dobrou noc pro malé rebelky. Je to tedy kniha od českého autora a trojice českých ilustrátorek. A dozvídáme se tam o českých osobnostech. Namátkou tady je Ester Ledecká, Jaromír Jágr, Bohdan Pomaháč, Blanka Matragi, Eva Jiřičná, Miloš Forman, Otto Wichterle, Jaroslav Foglar. Zkrátka spousta známých Čechů a ti tady mají svoji vlastní knihu. Tu vydává Ella a Max. A taky to je jedna z věcí, do kterých se chci začíst relativně brzy. Tímto děkuji vydavatelství nejen za výhru, ale taky za to, že mi poslali knížku už podepsanou autorem, se kterým se osobně znám, takže i kdyby nebyla podepsaná, tak si to někdy v budoucnu jsem schopná zařídit sama. A druhá výhra v soutěži je nový díl Mládí v hajzlu, kterýž to jsem vyhrála u Joty. Opět tedy moc děkuju. I když přiznávám, že osobně jsem žádný díl Mládí v hajzlu nečetla, a začínat tedy asi tak 8. nebo 9. dílem by bylo možná zvláštní. Takže minimálně tedy vám ukazuji, že tato knížka existuje. Pokud třeba znáte tuto sérii, četli jste ji v mládí, tak tady máte tedy nový díl. A teď tady mám jeden recenzák. Je to knížka v očekávání od Gunsteina Backeho. A není to knížka, kterou bych dostala přímo od nakladatelství Argo, ale knížka, kterou nám přinesla přímo překladatelka Marta Bartošková, protože na téhleté věci se rozhodně hodně nadřela a proto chápu, že chce, aby se o ní více vědělo. Příběh této knihy je inspirován životními osudy medvědí ženy v polovině 19. století, tedy ženy, která trpěla značným ochlupením, a její partner, majitel, jak to nazvat, ji vozil po Evropě a ukazoval ji tamním lidem, vědcům a tak dále. A potom jsou tam další dvě poněkud modernější dějové linie, ty se tak jakoby prolínají. Ta knížka ale rozhodně není knížkou pro každého, zatím nejsem moc daleko, i když pár poznámek k ní mám. Je psaná hodně složitým, těžkým jazykem, právě proto říkám, že se na ní paní Bartošková musela hodně nadřít. Je to taková možná až filozofická směs v očekávání. Jednoho takového odpoledne, krátce po výplatě, jsem se procházela po centru Prahy, když mě uhodili do očí levné knihy, respektive jejich anglickojazyčná odrůda Budget Books. Takže jsem nahlédla dovnitř a ulovila jsem tam knížky Crazy Rich Asians a Furiously Happy. Byly obě na tom stojanu hnedka u dveří, zaujaly mě na první pohled svojí obálkou, tématem. Myslím si, že minimálně v tomhle případě to bude taková romantická legrácka.
Tahle ta knížka by tedy měla být takovým lehkým jazykem o těžkém tématu, kterým je celoživotní bitva s duševním onemocněním. Takže jsem zvědavá. Já těch anglických knížek moc nepřečtu, daleko víc teď poslouchám audioknih, nicméně tyhle ty dvě bych chtěla v roce 2020 obě stihnout si přečíst, když už je tady takhle mám. Každá stála 149 korun, takže doufám, že za ty prachy budou stát. Nejsem si úplně jistá, v jakém pořadí se ke mně ty knížky dostaly. Beru to tak nějak tematicky v celcích. A teďka bych vám ráda ukázala jednu, kterou jsem si přinesla z Knihexu, a to jsou Krajiny japonské duše, neboli 15 esejů o moderní japonské literatuře od Antonína Lehmanna. Trošku mi to zapadá tematicky do toho, že jsem v prosinci si poslechla audioknihu Probudím se na Shibuji, takže doufám, že taková kombinace, řekněme, japonských literárních děl mi do sebe tak hezky zapadne. Ta knížka má celkem zajímavou grafickou úpravu, najdeme tam nejenom portréty různých osobností, ale i ukázky tedy klasického japonského umění, dřevořezeb a podobně, vydávají Dharmagaya. A na japonské vlně ještě zůstaneme, ale tentokrát zavítáme spíš do popkultury. Tady tu knížku už jsem měla, Boku no Hero Academia. A takže jsem neodolala a koupila jsem si její původní japonskou verzi a v zápětí jsem si tedy koupila ještě český překlad druhého dílu. Takže japonská mi pravděpodobně vydrží celý rok a tady o těchto dvou, tedy českých Boku no Hero Academia, bych vám potom zase řekla v tom komiksovém videu, které chystám někdy na, nevím, později, až jich přečtu víc, aby to mělo smysl. A v cizojazyčné sekci si ještě chvíli zdržíme. Mám tady dvě knížky z Book Depository. Objednávala jsem si tři, ale ta třetí teprve bude vycházet, takže tu vám zase ukážu někdy příště. Každopádně nechala jsem si poslat knížku Lily Allen, My Thoughts Exactly. Lily Allen je zpěvačka, kterou jsem ještě před pár lety úplně neskutečně žrala její písničky. Potom už se mi teda přestaly tak moc líbit, ale sleduju ji na Instagramu a vím, že teď v nedávné době měla jakýsi, nechci říct průšvih, ale rozhodně její názory některé jsou dost kontroverzní. Takže i z toho důvodu jsem si řekla, že se chci dozvědět něco víc o jejich myšlenkách přesně. Druhou knížku z Book Depository, kterou vám tady chci ukázat, se jmenuje Call It Dog od Marley Rode. Netuším přesně, jak se to jméno vyslovuje, nicméně věřím, že se to velmi brzy naučím. Autorka je původem z Jihoafrické republiky, teďka teda žije v Británii a tady tedy hlavní postava se vrací do Jižní Afriky po 10 letech v Británii. Takže jsem zvědavá. A proč jsem si vybrala zrovna tuhletu? No, ono to trošku souvisí ještě s jinou. Tu jsem měla půjčenou z knihovny, ale dostala jsem ji od knih Mladá fronta Voda mrtvá a živá od Sophie McIntosh. Tuhle knížku jsem taky ještě nečetla, ale obě tyto si potřebuju přečíst ve velmi brzké době. Tady ta by měla být dystopie trošičku na způsob Příběhu služebnice. Zatím nevím. Nicméně obě autorky těchto knížek v roce 2020 by měly přijet do Prahy. Tak, to je to velké oznámení, které jsem měla na mysli, když jsem poprvé ukazovala na Instagramu tady tuhletu knížku. Takže pokud máte možnost si ji sehnat nebo si ji půjčit z knihovny, je tam, vrátila jsem ji tam, takže ji zkuste. Sophie McIntosh by měla být v Praze v září a v říjnu a Marley Rode už někdy v březnu a dubnu. Takže tuhletu teda bych asi měla začít číst trošku přednostně. A už se blížíme k Vánocům. 23. prosince. Jaké překvapení, když u nás před domem vystoupila ze svého žlutého auta paní poštěčka a přinesla mi opět balíček z Book Depository, něco, co jsem naprosto nečekala, protože jsem si tu knížku objednala relativně krátce předtím a říkala jsem si, o, ta přijde někdy v půlce ledna. Tak ne. Přišla ke mně 23. prosince, no prostě úžasný vánoční dárek sama sobě. A to je Anthony in the Kitchen, tedy knížka Anthony Porovského z Queer Eye. A pokud stejně jako já sledujete tuhletu show anebo se vyskytujete na Goodreads, tak jste pravděpodobně chytli, že tahle ta knížka získala první místo v Goodreads oceněních v kategorii kuchařky. Samozřejmě vevnitř je úplně nádherně graficky zpracovaná a zatím jsem teda podle ní nic nevařila, ale ach, navíc ta její tiskařská barva úplně geniálně voní. Tohle to je knížka, i kdybych ji měla jenom
fetovat samo o sobě a nevařit z ní. Ne, určitě chci něco vyzkoušet. Takže tahle ta kráska je tady taky. A máme tady Vánoce. Takže překvapení pod vánočním stromečkem, kde na mě čekaly povídky Pavla Renčína, Beton, kosti a sny. A knížka Marka Skřipského Ostravská mystéria. Obě tyhle ty knížky pro mě byly nečekaný dárek. O povídkách Pavla Renčína vím, že ta knížka existuje. Tady tahle ta mě, přiznám se, úplně minula. Vydávají teda Straky na vrbě a podle anotace vypadá dost zajímavě. Taková česká urban fantasy. Nevím opět, kdy se k ní dostanu, ale děkuji Ježíšku. A potom další dvě knížky, které nebyly až takovým překvapením. A to jsou obě díla Viléma Koupka, tedy Čepel entropie a Organická oprátka. S Vilémem jsem se setkala, myslím, že v listopadu na BookConu. A potom ještě na křtu Antologie ve stínu magie, kde má tedy svou povídku. A protože už jsem věděla, že tedy Ježíšek má pro mě tyto dvě připravené, tak jsem si je sebou vzala, aby mi je mohl rovnou Vilém podepsat. Mám tedy jedno věnování, druhé věnování. Překvapením v tomhletom vánočním případě bylo to, že já jsem tedy věděla, že ty knížky dostanu, ale opravdu, přísahám, jsem se nedívala na to věnování, to jsem si přečetla až později. A pokud teda taky máte Organickou oprátku a náhodou jste se nesetkali s autorem a nikdo vám to ještě nevyzradil, tak to možná teďka můžu udělat já. Na tomto úžasném obrázku, který dělala Yuffie, jsou schované dva penisy, takže až si ji taky pořídíte, tak si tam můžete hledat dva penisy. A dále od penisů dále, teď si dáme zase něco trošku roztomilého. A to je druhý příběh Gerdy. No prostě nádherná knížka. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem v roce 19 měla Gerdin kalendář a vždycky každý začátek měsíce jsem si ho otáčela, pak jsem vám tam dávala ty fotky. Letos tedy nový kalendář nemám, ale ty obrázky jsou tak nádherné, že ho asi budu používat stejně, protože já stejně na ty čísla dole nekoukám. Takže mám tady druhý díl Gerdy, což je knížka, o kterou jsem si napsala, takže jsem ráda, že mě Ježíšek vyslyšel. Poslední podstromečková knížka, o tu jsem si opět napsala a jsem ještě radši, že mě Ježíšek vyslyšel. A to jsou Cupcakes od Lelí, neboli Velký sen o malém dortíku. O Lelí bych vám ráda řekla možná trošku víc. Já jsem se s ní potkala před pár lety na workshopu zdobení, ne tedy jenom dortíků, ale i sušenek. Ten kurz tehdy vedla Hanka Rawlings. A já jsem se tam tedy společně s Lelí učila pracovat s potahovací hmotou. Potom o nějakou dobu později jsem zjistila, že se chystá tato milá dáma otevřít první speciální cupcakeový obchůdek v Praze. A pomohla jsem jí tím, že jsem jí přispěla na její hit-hitovou kampaň a za odměnu jsem dostala kurz zdobení dortíků. Takže jsem se spolu s ní a několika dalšími účastnicemi toho kurzu naučila vymíchat si krásný krém a zdobit ho, používat ty různé trezírovací špičky a tak dále. A to byla fakt super zkušenost. A takže mě hrozně potěšilo, když jsem zjistila, že Lelí o svém snu píše knížku. Není to jenom kuchařka. Na začátku Lelí popisuje svůj životní příběh, jak se ke cupcakeům dostala. Je tady povídání právě o tom, jak vznikal ten obchůdek. Dále tam samozřejmě najdeme i ty recepty. A to na korpusy. A dále na krémy. U těch krémů mi přijde hrozně super to, že tady uvádí i tipy, s jakými těmi korpusy je nejlépe kombinovat. A na konci samozřejmě najdeme i úžasné tipy na zdobení a různé další nápady na to, jak ty dortíky ještě vylepšit. Takže pokud hledáte dárek pro někoho, kdo chce třeba vyzkoušet něco nového nebo si plete rozdíl mezi muffinem a cupcakem, tak rozhodně tuhle tu knížku vám můžu doporučit. A poslední, kterou vám tady chci ukázat fyzicky, je Menu podle Coco. Není to žádná novinka, ale úplnou náhodou jsem vešla do Kanzelsbergera, kde ji měli za 149. No, nekupte to. Ona je to už knížka z roku 2015, takže mě hrozně pobavilo, že tady vzadu mám i nějaké makrokartičky nákupní jednodenní, kteréž to ovšem platili do konce roku 15, takže no. Nicméně jsou tam opět nádherně vypadající fotky u těch receptů a zajímavé typy. Byl tam například houbový tatarák, což je věc, která mě natolik zaujala, že jsem řekla, že za těch 150 to prostě musím mít. A na úplný závěr ještě tady zmíním několik audioknih, kteréž to mi
přišli od OneHotBook přímo do aplikace Audiolibrix, za což tedy děkuju. A jenom tak namátkově vybírám správnou pětku opět v akci. Oběť 2117 od Jussiho Adlera Olsena. Mám tady Hildu a pidi lidi, Luke Pearson čte Marta Isová. To je věc, na kterou se hrozně těším. Mám tady taky Královnu ohně od Anthonyho Ryana a je to ovšem třetí díl a já jsem neslyšela ty předchozí dva, takže tam to asi úplně nevidím. Potom Nohy z jílu od Terryho Pratchetta čte Jan Zadražil. Tuhle tu knížku jsem dostala jako recenzák pro naposlech, takže tu rozhodně v lednu zvládnu. Mám tady Sněhovou sestřičku od Mai Lunde, Černý let Michael Connelly, čte Martin Price, Megretova trpělivost, jasně, Klub podivných dětí Petra Soukupová čte, Patricie Solaříková-Pagáčová. Tuhle tu knížku tu jsem si stihla koupit v papírové verzi, takže zatím nevím, jestli ji budu číst nebo poslouchat. A samozřejmě pátý díl Micélia, Hlasy a hvězdy. Takže neděkuju Vilmě, že stále ještě nebyla schopná dokončit závěr Micélia, ale alespoň tady mám útěchu v podobě skoro 26-hodinové audioknihy Micélium pátý díl. A to je tedy všechno. Audioknihy počítat nebudu a teďka teda na závěr spočítáme knížky, jak jsem vám slibovala předtím. Takže Koko, Lely, Gerda jsou 3, 2 koupkové 5, 6, 7, Anthony in the Kitchen 8, Voda mrtvá a živá 9, 2 anglické z Book Depository 11. Tady teda mám 3 komiksy, ale počítám jenom 2, takže 13. Japonské eseje 14. 2 knížky z levných knih 16. Severský recenzák 17. 2 výhry v soutěži 19, Michel Faber 20 a Kosmoknedlíci 21. Tímto se s vámi loučím a budu se těšit u nějakého dalšího videa zase. Ahoj!